close inspection, it resembles a revolving alien basketball rendered on a PlayStation 2, which is biologically unusual. Všichni víme, že rok 2020 nebyl úplně nejšťastnější. V této době došlo k mnoha událostem, které podstatně zamíchaly s celosvětovým děním. Ať už to byly požáry v Austrálii, neblaze proslulý covid, nebo souboj o nového prezidenta Spojených států. Pokud už vám z toho všeho jde hlava kolem, jste smutní nebo jen naštvaní, Netflix pro vás má poměrně neortodoxní medicínu. Death to 2020 sice rozhodně není dokonalé, ale i tak vám vykouzdí úsměv na rtech a polechtá vaši bránici. But that said, I do look forward to welcoming Mr. Biden to Buckingham Palace at the earliest opportunity. Indeed, we have met before, at my coronation in 1953, which he attended as an old man. Abychom si to ujasnili, tohle není dokument, tedy rozhodně ne v té klasické podobě, jak ho znáte. Dílko se totiž definuje především jako komedie, i když sám Beck film označil jako pseudodokument. Ono se ostatně není čemu divit, když na scénáři pracoval Charlie Brooker. To je člověk, který se velkou měrou podílel na výtečném seriálu Černé zrcadlo. A přesně ta černohumorná nadsázka, kterou Black Mirror mělo, se odráží i v tomto díle, byť je provedení poněkud krkolomé. Film, jak už ostatně vyplývá z názvu, rekapituluje všechny strasti, kterými jsme si v roce 2020 prošli. Ústředním tématem je nicméně trojúhelník Austrálie, covid, americké volby. Zvláště druhým dvěma jmenovaným je věnována značná pozornost. V průběhu velmi příjemně strávené, nebo zabité, hodinky na vás čeká hned několik expertů, kteří zaníceně mluví o tom, co nás minulý rok potkalo. Ale nenechte se zmást. Zdejší ansámbl netvoří vědci, či snad tým vládních odborníků. Kdepak? Tady se setkáte především se známými televizními tvářemi. Nechybí Samuel L. Jackson ani Hugh Grant, které doprovází celá řada dalších slavných herců. As to where it came from, there is a theory. It originated in bats. Although how it passed to humans isn't clear and the bats aren't talking. Except in ultrasonic tones we cannot detect. The hypothesis is a man had intercourse with a bat and got bat juice in his pee-pee hole, which festered and took hold. Ti nám prezentují scénář, kterému nechybí celá řada vtípků, ale ani povedených komentářů. Jako u Černého zrcadla totiž i zde platí, že humor není samoúčelný a tvůrci se snaží na něco poukázat. A to se mi vlastně na filmu líbilo asi nejvíce. Tady jsou napřímo vyřčeny věci, které si mnoho z nás myslí, ale bojí se je říci. Předanou hodnotu tvoří i mnoho skrytých odkazů, kterých si nutně nemusíte povšimnout. Je otázkou, nakolik je vlastně humor Death to 2020 účinný. Pravda, u spousty monologů jsem se jen stěží udržel na židli, některé mě ale bohužel nechávali zcela chladným. Neberte mě špatně, ale čas od času na mě vtipy působily, jako by je narychlo spatlal pětiletý předškolák. A záchodovým humorem si tedy film také moc nepomáhá. Největší slabinou celého zážitku jsou ale paradoxně právě experti, se kterými se během sledování setkáte. Chápu nápad na mystifikaci diváka s pomocí tzv. Odborníků. Přeci jen se takovými postavičkami země jenom hemží. Jen to celé působí tak nějak zbytečně? To nestačilo jen vzít herce jako takové? Teď asi budu za hnidopicha, ale osobně mi maličko vadila příliš citelná přítomnost scénáře. Pro potřeby filmu určitě je potřeba nějaká osnova. Ale na místě tvůrců bych asi dal hercům větší prostor na jejich vlastní názor. Takový Samuel L. Jackson je přece osobnost sám o sobě a jeho komentáře jsou proslulé. I tak se ale jedná o poměrně podařený experiment, ve kterém tvůrci očividně chtějí pokračovat. Rozhodně není dokonalý a něco nevyšlo tak, jak bylo původně zamýšleno. Ale víte co? Jestli vás minulý rok vydeptal tak jako mě, rozhodně se vyplatí tu hodinku obětovat a na film se podívat. Čeká na vás zážitek, který vás rozesměje a zároveň ukáže, proč že to vlastně byl rok 2020 tak hrozný. Za tým Netflixu uděluji solidních 7 bodů z 10 a doufám, že rok 2021 bude přeci jen lepší. Ať nemá Netflix tolik materiálu na pokračování, ne? Find the chandelier